Uhlí lopatou skládám snad naposledy. V jarní úhloterii jsem slíbil, že sám sobě složím 20 metráků uhlí do sklepa. Tak jenom doufám, že mi s tím někdo pomůže. Budu počítat. No tak jdeme na to. Jirko, No, co se tak dřeš s tím uhlím? no tak o tebe jsem Roman dneska zrovna potřeboval poradit. Vždyť u vás říkáte, že to složíte rovnou pásem do sklepa. No ale co času jsem s tím taky strávil? Jen počkat, doházím poslední lopatu. $597, anebo to máš ve sklepě pásem za 10 minut. Jirko, stejně ti ale řeknu, je to ale špinavá práce. To tak vůbec nemusí být, Romane. Objednej si balené uhlí v pytlích, to je čisté. Nedřete se, naše uhlí se skládá samo.